Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnes jsme dorazili na Šumavu, a to skoro na nejzápadnější část Jihočeského kraje, a to do obce Javorník. Zaparkovali jsme přímo v obci a čeká nás několik zajímavostí. Socha Karla Klostermana, šumavského spisovatele, rozhledna nahoře na Javorníku a samozřejmě kaple svatého Antonína Padovánského. Možná i nějaké šumavské výhledy. Těšíme se. První zastavení je u sochy šumavského spisovatele Karla Klostermana ještě v obci Javorník. Významně se zasloužil totiž o zdejší rozhlednu, která je na vrcholu, ale to si povíme až nahoře. Javorník s lesnatým okolím je stále významným a důležitým turistickým letoviskem, které láká a přitahuje všechny jeho návštěvníky. Kaple svatého Antonína Padovánského je dalším zastavením. Je ve výšce 1009 metrů, je od ní krásný výhled na Šumavu, Vimpersko, je to novodobá rotunda, což sami vidíte. Byla postavena v letech 1939 až 1940 na svahu nejvyšší hory tehdejšího protektorátu Čechy a Morava. Kaple stála na nových hranicích Čech a obsazených Sudet. Ale to ještě nejsme úplně na vrcholu, takže pokračujeme až k rozhledně. Jen na půl kilometru od parkoviště, rozhledna před námi a spousta schodů nás čeká. Jdeme na to. Po ocelových schodech na vrchol rozhledny na Javorníku. Javorník sám o sobě má 1067 metrů. Původní rozhledna měla 24 metrů, ale v 70. letech šumavské smrky rozhlednu přerostly, takže byla o 15 metrů navýšena. Dnes má 39 metrů. Karel Klosterman měl velký zájem, aby v těchto místech rozhledna vyrostla, ale první světová válka jemu a jeho příznivcům ten záměr přerušila. Takže až v roce 1938 byla na tomto místě rozhledna postavena. Za dob druhé světové války byl Javorník nejvyšší horou Čech na území protektorátu a rozhledna sloužila jako protiletecká pozorovatelna.
Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát to byl Javorník na Šumavě. Zaparkovali jsme přímo v obci, 1,5 kilometru na rozhlednu. Přes léto má otevřeno od 9 do 18 hodin a vstupné se platí nahoře. Je to určitě krásný výlet, je tady co vidět. Dneska nám počasí moc nepřálo, přesto nějaké výhledy byly. Takže neseďte doma a vyražte na další krásný jihočeský víkend. Mějte se hezky.